fall. It's the last thing I remember. Po nedávném odkladu to vypadá, že odvážná hororová adventura polského studia Madmind skutečně spatří světlo světa. Bylo to ale jen tak. Pekelné výjevy evidentně nezapůsobily na ratingové společnosti, které tvůrcům hrozily nálepkou 18+. Ty největší nechuťárny tedy vypadly z konzolových verzí, ale volitelný patch by vystřižený obsah měl do hry vrátit. Na PCčku by pak ego nemělo být necenzurované už v základu. Poslední trailer navíc dává tušit, že tenhle survival horror nebude jen o samoučelných bizarnostech, ale předvede se i příběhem, který má hlavu a patu, tedy alespoň na poměry pekla. Od tvůrce vydařeného Sunless Sea se tenhle týden dočkáme karetní hry Cultist Simulator. Její vizuál sice působí stroze, ale nenápadné kartičky by údajně měly odvyprávět velmi silný a rozvětvený příběh. Možností je přitom celá řada. Můžete si založit rodinu a zkusit hrou projít jako spořádaný občan, anebo vytvořit vlastní kult, případně zabřednout do nadpřirozena a skrze sny trestat své protivníky. Pod nenápadným názvem Overload se skrývá ideové pokračování kultovní klasiky Descent. Nejde přitom o projekt oddaných fanoušků, jako je tomu v případě Descent Underground, ale o práci původních tvůrců. Ti nám slibují známou střílečkovou hratelnost v moderní grafice a podporu virtuální reality. Kampaň o 15 misích by pak měl doplnit ještě onlineový multiplayer. O kvalitách hry se konec konců můžete přesvědčit hned teď. Na Steamu je k dispozici hratelný teaser zcela zdarma a uživatelská hodnocení jsou velmi příznivá. Ve středu si na staré dobré časy zavzpomínají PCčkáři, majitelé konzolí si na port budou muset počkat do léta. Netradiční stealth hratelností se ve čtvrtek předvede akční adventura Quantum Replica. V téhle hře rozhodně nebudete dlouhé minuty čekat ve stínu, než kolem projde hlídka. Hlavní hrdina Alpha má totiž v rukávu nejen bezpočet technologických hračiček, ale i schopnost zpomalovat čas. Protivníky tak můžete buď snadno odlákat, nebo kolem nich nenápadně prosvištět. Hra se navíc chlubí otevřeným světem, který se vám bude po vzoru Metroidu a Castlevanie odemykat v závislosti na vašich schopnostech a arzenálu. Květen pak uzavře dílo nezávislého londýnského studia Solar Sail. Jejich open world RPGčko Smoke and Sacrifice klade důraz na kraftování zbraní a vybavení. Dobývat suroviny byste ale měli s rozmyslem. V téhle hře totiž funguje propojený ekosystém a když vymítíte jeden druh potvor, můžete narušit rovnováhu světa a připravit se o důležité prostředky. Pokud vám snad ekologické motivy nic neříkají, tak minimálně to vypadá na slušnou a pravděpodobně i pěkně tuhou rubačku s velmi pohlednou, ručně malovanou grafikou.